Adomu Anahoru Adomu Anahoru Adomu Anahoru Adomu Anahoru Adomu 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 Jasně, já mu jedeš. A u vlátky, zatáčky, hele, zatáčky. Normálně si taky nebo vyskane. Ano, šest díků, další, pačím, pačím. A jenom spagety, jenom spagety. To už nechcem, Ano, už ty parální oblouk, aha, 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 proto jít říkám, že tak nejde. No, se si parálně oblouky, no, už nejde.